3, 2, 1, teď. Takže přátelé a kamarádi za naši skupinu, já, Miška, Danča, no a Miky, který hraje na počítači, nemá na vás úplně čas, jo, protože to je takové neřest. Neřestí má spousta člověk, ale já nemám žádnou. Chtěli bychom vám přopřát v novém roce cirka 2026. Ano, hodně vody. Ano, carpe diem. Co to znamená, prosím? Užívej život. Užívej život. Nebo něco takového. Prosím vás, důležité věci do tohoto roku nežerte. To je strašné. Nežerte to furt. Budete padat jak já. To je mě, ale fakt už kurva, to není dobře. Já už jsem se s tím srovnával díl, jo, a to jsou neskutečné tady, jak to takhle probíhá, nebo tohleto, jo. Moment, předvedu. Jo, tady člověk jde po bytě, pivo, to jde dál, tam pele, teď co s tím, jo. No, velice to nemůže, s tím po Moravsku, tak to dám děvuse. Ovšem, tam má v ruce víno, tak nezvadí, na zdraví, jo. Ovšem, s tím uzeným, buček, to je nálko, ano. Na zdraví. Můžete to, 52, co to je? No teď, nálko. No, ten píše, ten je silný dneska. Takže já vám přeju do budoucích let, víte, ten už má dost delší dobu tady, dívejte, no, nežerte, jo, nebo dopadnete jak, šmánko, i po Silvestru to neubylo, ne, máme to furt, jo. Přátelé, mějte se dobře, fanděte fotbalu, to je důležitý. Jo, ty stromky do 5 králů, nebo jak se to nechává. Jo. A pozor, gambler, no, ten je tady taky, dej si česnek, Miky. Jo, a hlavně, ať jsme všichni zdraví, děcka. Tak na zdraví, no. Jo, a pijte to Hradka, 12 bo 10 už pije u nás i Miky, jo, děcka. Tak ahoj.